Poslední premiérou letošní divadelní sezóny bude společný projekt Městského divadla a divadla Lampion. Ty v jedinečné spolupráci uvedou jednu z nejhranějších a nejslavnějších komedií od Williama Shakespearea Sen noci svatojánské. Je to komedie o lásce, komedie, která se odehrává v kouzelném lese, komedie o elfech, vílách, o milencích, o řemeslnících a tyhle všechny světy se potkávají v takovém jako jedné magické noci svatojánské. Jak bylo složité po režijní stránce propojit dva různé divadelní soubory? Tak bylo to svým způsobem novum, ale složitý to nebylo. Myslím, že naopak do toho šli všichni s velkou zvědavostí a že vlastně se mi na tom líbí, že si ty soubory navzájem předávají ty zkušenosti, že vlastně činoherci můžou s loutkářema řešit, jak mají činoherně zahrát roli, loutkáři naopak radí, jak pracovat s loutkou, tak aby to fungovalo a podobně. Jak se vám komediální příběh zkoušel po boku herců z Městského divadla? Mě se zkoušel moc dobře. Já jsem byl vlastně na to zkoušení zvědavý, protože já osobně jsem takhle s oběma těmi soubory ještě nic najednou neskoušel. Takže to byla taková výzva a já jsem byl zvědavý, jak to dopadne a ta symbioza podle mě jako fungovala moc hezky, organicky. Zkoušel jsem ji se všemi kolegy dobře, můžu mluvit teda jenom sám za sebe, ale moc se mi to líbí a myslím, že to, co vznikne, na tom půjde vidět. Jakou postavu v komedii hrajete a jak se těšíte na venkovní scénu? Já vlastně hraju dvě postavy, hraju vílu, elfici a potom i řemeslnici, svačinářku, takže se těším moc, jsou to hezký role a venkovní hraní mám moc ráda. Zažila jsem to už víckrát a má to takovou zvláštní atmosféru, je to jiný než vevnitř a máme vlastně i dvě verze odlišné trošku, vevnitř a venku a myslím, že se to divákům bude líbit. Premiéra komedie Sen noci svatojánské se odehraje už tuto sobotu ve Dvořákových sadech. Pokud ji nestihnete, můžete ji zhlédnout ještě 16. června. V případě nepříznivého počasí bude hra přesunuta do interiéru Městského divadla.